Strana 42, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle nákresu rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte křížkem. Dívám se na úlohu A, vidím trojuhelník, trojuhelník A, B, C a vidím zadání jejich strany. Jenže tady, když se podívám dolů, tak tady jsou strany popsány malým písmem. Takže já si musím uvědomit, jak se která strana jmenuje. Jo, proti vrcholu A leží strana stejného názvu, takže 2 cm měří strana A. Proti vrcholu B je strana B. A proti vrcholu C je strana C. Tak, a teď se podívám. A rovná se 4 cm. Ne. B rovná se 3 cm. Ano. C rovná se 4 cm. Ano. Tak. Úloha B. Hm? Trojúhelník se nazývá EFG. Takže pojmenujeme strany. Proti vrcholu E. Strana E rovná se 5 cm. Proti vrcholu G. Strana G rovná se 6 cm. Proti vrcholu F. Strana F. Rovná se 4 cm. A teď se podívám na ten zápis. E, 5 cm, ano. F, 4, tady je 6, ne. G, 6, 6, ano. Tak. No a úloha C. A co kdybych si to nepopisoval a zrovna to tady očkrtával? Strana H, 5 cm, H. 7 cm, tohle není dobře. Strana I 3 cm. I 3 cm, to je dobře. Strana je 5 cm, tady jsou 3 cm, to není dobře. Tak, tady jsem si to nenapsal, udělal jsem to z hlavy, budu to mít dobře všechno. Výborně. Takže co jsem si tady procvičil? Procvičil jsem si to, že umím pojmenovat strany trojuhelníku proti Vrcholu je vždy strana, která se jmenuje stejně, jenže je zapsána malým písmem.